Ahoj pacouši, vítám vás u dnešního videa ze Star Stable. První, co dnešní aktulky přinesly, je nový závod. Nový závod je v Mistfallu, jak jste si už určitě podle mapy mohli všimnout. Je to stálý závod, takže tu bude na pořád. Mělo by za něj být 150 zkušeností pro koníka a k tomu, aby se vám tento závod zpřístupnil, tak musíte mít odemčený pochopitelně Mistfall, musíte mít Star Rider a musíte mít dokončený ten první závod tadyhle s Luisem. Předpokládám, že to bude další westernový závod. Kudy, joj, tak to jsem nečekala. Je zajímavý, kolik skoků do westernového závodu dávají. Pokud se nepletu, nebo teda když jsem si zjišťovala informace o jakoby westernu. Ou, tak tady bere slalom. Tak toto je hustý. Když jsem si zjišťovala informace o westernu, tak překážky by v westernu neměly být. Nevím, jestli v celkovém westernu, nebo to byla konkrétní disciplína. To už si teďkon v tuto chvíli nepamatuju. Ale jako překážek je tu dost teda na to, že to je western. A já teď nevím, kudy, ježíš. Je takovej hodně nepředvídatelný. Ano, ano, poskočíme si, zasekneme se, to bych nebyla já, aby jsem si skočila jen tak jako ze srandy. Tak a finále. OK. No. závod určitě není špatný, je to zase něco novýho. A líbí se mi tam ty barely, líbí se mi tam ten slalom z těch barelů. Takže asi fajn, asi OK. A jsem ráda, že zase tady jako trošičku víc se toho děje, že dělají více těch, že vyplňují takový ty prázdné místa, když to tak řeknu. Že na takových těch místech, kde nikdy nic nebylo a bylo to takový prázdný a k ničemu začínají vyplňovat a něco tam přidávat, což je fajn, protože takhle se využije ta mapa lépe. Jinak určitě jste si všimli. Jej! Nikdo nic neviděl. Jinak napište mi do komentáře, teďkon jak je léto, zase bude hodně, budeme dělat hodně výletů, jestli vás loni bavily ty vlogy, jestli byste chtěli, já na to zapomněla, jestli byste chtěli natáčet vlogy zase z loňska, budu si kupovat lepší kameru, teďkon mám vyhlídnutou takovou moc pěknou, která mě zaujala, takže by to nebylo točeno foťákem, telefonem a bylo by to kvalitnější. Takže klidně napište do komentáře, zda byste měli zájem o vlogy. Máme v plánu nějaký zase místní německý zoologický, máme v plánu zábavný park, kam se děti strašně dlouho těšily, ale vždycky jsem to odkládala, protože byly hrozně malí a přijde mi prostě zbytečný dávat peníze za vlastně takovouhle akci, kam děti, kde je to omezený spousta těch atrakcí výškou nebo věkem. Takže jsme čekali, až budou trošku jakoby větší, starší, abychom si ten zábavný park užili naplno. Takže pište do komentáře, zda byste chtěli vlogy z letošního léta a já vám budu potom tady natáčet. Tak, to by byl závod. Můžete napsat do komentáře, jak se vám líbí tento závod. Já si myslím, že je tam moc skoku na to, že je to western, ale jinak se mi líbil, jinak se mi líbil. A nekončíme tady v Mistfallu ještě, protože jako další, co dnešní aktulky přinesly, tak jsou rekvizity do tady toho výběhu. Tak, když vjedeme dovnitř, tak tady máme tabulku. Já se na to těším, pane, protože já miluji rekvizity. OK, to máme skučky, to je fajn, skučky mi nevadí, nebo skučky, no, kavaletky, nějaký malý skučky, to mi vůbec nevadí.
Já jsem ráda, protože já jsem toho názoru, že v každý ohradě, v každý tý jízdárně by mělo být čím víc, tím líp. Jo? Já bych nechala třeba takhle tři tabule vedle sebe. Jo, tři tabule bych sem dala. Jedna by byla parkourová, druhá by byla, já nevím, drezurní, jo, třeba svíce, druhá má tý půdy, písková, tady třeba tady ta hliněná, jo, prostě víc tý půdy, nebo víc, já nevím, víc takový elegantní, načančanější a tak, a jedno westernový. Prostě čistě takhle je jedna tabule a je to tak jako rozkouskovaný většinou, že jeden parkour, jeden western, jedno to, ale takhle kdyby toho bylo víc, myslím si, že by to bylo mnohem lepší. Každopádně tady to se mi líbí. OK, tak toto je ale moc pěkné. Jo, toto je moc pěkné. OK, OK. To se mi líbí. Je to takový zase westerno parkouro něco. Kroso. Westerno parkouro kroso. Tady to je takový spíš krosový mi přijde než parkourový. Ale je to moc pěkný, určitě se tu dá vymyslet nějaký zajímavý cvičení. No a teď tu máme C-čko. A to C-čko, jsem z toho zmaten. Vůbec, ježiš, tady ty kavalety nejsou nějak blízko. A ne, dobrý. Dá se tam trefit fotka, OK. Přišlo mi hrozně tak jako blízko, jak má teďkon toho širečka s těma mohutnýma nohama, tak mi to přišlo takový strašně to. Ale jo, takovej roleplay začátečnickýho skákání. OK, takže tolik teda k rekvizitám. Já jsem ráda za všechny rekvizity. Mohlo by jich vždycky být víc v každé té jízdárně, ale jsem ráda i za to něco, co máme. No a poslední, co dnes aktulky přinesly, je výměna magických koní v prodeji. Tak, tady u majáku nad Murlandem, u Garyho, máme dneska v nabídce... Ježiš, tady nic není? Tu nic není? Jak se to stalo? Měla tu být Talina s Camposem. A asi se šli koupat do Pinty? Ježíš, pomoc. Kde máme koně? Halo? Já vím, že v Pintě se prodávalo Talina s Camposem, ale mám pocit, že potom se prodávali jednou už i v Murlandu. Podíváme se do Pinty, protože tohle to je docela fail. Ježišmarja. A jo, jsou tady. OK, už jsem se lekla. Takže máme tady Talinu a Campose. Koníci jsou tady do 19.7. A jsou to, kdyby to náhodou ještě nikdo nevěděl nebo nepoznal, jsou to achálci. Stojí 850 starcoinů, takhle si je můžeme prohlédnout v reálné formě. Já jsem zapomněla, jak jsou krásný. A já jsem úplně zapomněla, že tu mám achálky vlastně na tomhle účtě, protože ty koníky já už mám. A ježiš, já jsem na to úplně zapomněla. Ježiš, já jsem na ně úplně zapomněla, prdelky moje. No a tady je teda Campos. Jsou krásňoučky. Oba dva se povedly, moc se povedly, takhle v té reální formě. No a ke koníkům samozřejmě nesmí chybět mazlíčci. Mazlíčci stojí 400 starcoinů. Já vám je takhle pěkně, krásně přiblížím. Tady máme takhle ze zadu. Jsou pěkný, pěkný jsou. Takže znovu připomínám, Campos a Talina jsou do 19.7., takže pokud ještě nemáte, máte čas. No a ještě připomínám, že tento týden je tu naposledy duhový event, takže pokud ještě nemáte tokeny a nebo zlaté goldy, tak máte poslední týden na to si to pořádně nafarmit a získat všechno, co potřebujete. Příští týden nás čeká něco, co jsem ještě neslyšela, nebo jako nezažila, nebo nic mi to neříká. A měl by to být Camp Western na Starshine Ranchi.
Takže já jsem na to strašně zvědavá. Hrozně se na to těším, jsem zvědavá, co to bude. A samozřejmě u toho budeme zase společně. Dneska už je to všechno. Často se ptáte na to, kdy bude ARK. Co se týče ARKu, mám pro vás smutnou zprávu, protože na něj nemám čas. Od té doby, co jsem nastoupila do práce, já jsem si ještě tu práci zvedla, protože předtím jsem začínala jsem s minijobem, protože jsem nevěděla, jestli budu skrze všechny ty kroužky stíhat 3 dny v týdnu, tak jsem si vzala minijob, který je 2 dny v týdnu. Ale protože skrze kroužky stíhám úplně v pohodě, tak jsem si minijob zvedla na poloviční úvazek, protože chceme přece víc penízek, aby bylo víc výletů a víc vlogů. A tím pádem dělám 3 dny v týdnu, ale vzhledem na to, že ještě mám na starosti zvířata, který nejsou úplně skromný, jsou taky docela časově náročný, i když třeba celý den leží, furt musím ten 2x4 metry výběh zametat denně. A samozřejmě jsou tu děti, mám tu domácnost, v létě mám na starost zahradu a bazén, v zimě už to tolik jako náročný není, protože z péče o zahradu odpadá, bazén vypouštíme, takže to mám o 2 starosti méně. Ale teďkom přes to léto je toho strašně moc a stíhám pouze takový časově nenáročný hry. Ten ARK je hrozně, musíte se chodit, starat o ty zvířata, musíte je chodit krmit, musíte zahnojovat, musíte doplňovat benzín, musíte doplňovat kytičky do úlů. Je toho strašně moc a to je takový, že mě to prostě odrazuje, že vím, že kolik starostí tam je a nechce se mi tam. A takže v tuto chvíli já jsem ARK úplně odinstalovala, protože prostě na ní nemám čas a nainstalovala jsem si místo toho Fall Guys, který jsem strašně dlouho nehrála, dostala jsem na něj minulé chuť. Je to prostě méně časově náročný, je to, že si zapnete, zahrajete si třeba 1-2 hry, pokud jsou rychlí a můžete to vypnout a nesedíte u toho věčnost. Takže ARK, prosím vás, nečekejte. Planetu ještě nainstalovanou mám, tam je to taky časově náročný a hlavně na to musím mít i náladu a fantazii a nápad, takže to je jakože náročný po úplně jiný stránce. Ale pokusím se vydat teďkon tenhle ten týden už mám volno, byla jsem jenom pondělí, úterý a tenhle ten týden už nemusím nic, teda krom toho, že musím dneska na balet a zítra s Danielkou na očkování. No, takže tak, ten čas už není takovej, jako byl dřív. Ale ta pracovní nabídka byla prostě úplně skvělá, protože já jsem, co se týče práce, strašně náročná. Není to, že bych byla nějaký línej lempl a neměla práci, protože prostě 12 let jsem nepracovala, pane bože. A není to tím, že bych nechtěla pracovat, že jsem nějaký lempl flákáč, ale že jsem hrozně náročná. Já mám hrůzu z lidí a potřebuju něco, kde je úplně nejmenší kolektiv. Zároveň potřebuji něco, co není tak časově náročný, co se týče právě kroužku dětí, protože v Německu tady žijeme sami, nemáme tu rodiny, nejsou tu žádný babičky, tetičky, který by třeba, když budu v práci, mohli ty děti vyzvednout z těch kroužků. Takže potřebovala jsem něco takového, co mi bude fakt vyhovovat, co mi sedne. A tohle to mi přišlo úplně skvělý, takže tak. Takže pokud jsem vás zklamala ARKem, tak mě to strašně mrzí, ale ta práce je mi přednější, protože kdybych byla 7 dní doma v týdnu, tak já se zblázním. Já už jsem bláznila prostě dlouhou dobu, byla jsem z toho fakt jako úplně prostě na prášky. Takže tak, omlouvám se, že to tady zdržuju, je to takovej, máte k aktulkám takovej storytime bonus. Každopádně, ještě než to ukončíme, tak se s váma podělím o takovou novinku, která tady už je teda nějakou chvilku, ale já jsem to dávala na Instagram a spousta z vás bylo zmatených, psali jste mi, že vůbec jako nechápete, co jsem to tam postla, tak se na to teďkon společně podíváme. Určitě to už spousta z vás zná, ale určitě jste i tací, kteří jste to třeba ještě neviděli, protože třeba neskoumáte tu mapu tolik. Každopádně tady, kousíček rovně, Star Stable chystá pravděpodobně nějaký questíky, asi bych si tipla, teď nevím, jestli tu dma, protože
Omlouvám se. Nějaký pitomec na nějaký prdlavce. Tady Star Stable přidal tuhle tu oblast, která tady nebyla. A tady máme nějaký kosti, nějakou mini jeskyni. Tady máme takhle kamenej takovej viadukt. Ujjjjjj. Je to tady nový, takže jsem strašně zvědavá, co Star Stable chystá a nemůžu se toho dočkat. Ale je to tady vlastně od doby, co přidali nové postavičky a tím mě to jako trošku víc naštalo, protože oni mají čas, jakoby, nevím, možná to dělali jiný tým, zatímco druhý tým pracoval na postavičkách, jo. Ale kdyby se na ty postavičky zaměřili víc, tak by možná dneska vypadaly v tom těle jako lépe. A tady to mohli jakoby přidat třeba jindy, aby ty hráče tolik nenaštvali. Každopádně teda tolik jakoby takhle na závěr bonus, kdyby to náhodou někdo ještě nevěděl, protože určitě spousta z vás o tom třeba neví, přijdete, uděláte si, já nevím, zvířátka na ranči, vypnete to, neskoumáte tu oblast. Tak jo. Zítra vám vydám video z Fall Guys, mám tam záběr, kdy jsem si v neděli na chvilku zahrála asi 6 her, takže jsem to natáčela. Po dlouhé době jsem čekala, že to bude plný failů, takže samozřejmě jsem nesklamala, takže tam máte nějaký sestřih. No a já už to dneska nebudu zdržovat. Pokud se nepletu, tak by vám v Čechách měly začínat prázdniny pomalu. My si ještě počkáme, my jsme měli prázdniny minulý měsíc, asi 3 týdny, teď máme ještě školu a začínají nám větší prázdniny až koncem tohohle, nebo koncem příštího měsíce vlastně. Takže my si ještě počkáme, ale vám, co už pomalu končí školní rok a začínají vám prázdniny, tak vám přeju, ať si ty prázdniny pořádně užijete, ať jsou krásný, užívejte si pohodu, pořádně se vyspěte a mějte se krásně. Ahoj!